Ahoj, já jsem Robin a pracuji ve společnosti LMC jako frontend vývojář týmu Jobs.cz. A já jsem měl to štěstí, že jsme se v Jobsech rozhodli udělat takový větší redesign spojený s trošku přepsáním té aplikace. A jakožto frontendák jsem dostal za úkol vymyslet, jak tady to uděláme, jak uděláme tu strukturu a tak dále. Tak jsem se do toho ponořil a pročil jsem si spoustu návodů, spoustu článků, jak se to dá dělat. A tady to je vlastně to, co jsem z toho vykompiloval, co mi přišlo nejlepší. Tak vám to chci ukázat. Vidíte, že všichni jsou spokojení s tím v našem týmu. Ta cesta, která podle mě vede k tomu cíli, je oddělování, modularizace, abstrakce, zobecňování. A to je právě chvíle, kdy jsem se strašně zamiloval do BEMu, který tady to pro mě zosobňuje. A dokonce jeden z těch lidí, co se tam na té fotografii usmívá, o mě řekl, že jsem BEM naci. Takže tak moc se mi to líbí. Práce v týmu, a já možná tým není to správné slovo, spíš je to jako projekt, dejme tomu nějaký trošku větší projekt, má specifika. A ta specifika spočívají v tom, že ten projekt se musí udržovat delší dobu. A nekontinuálně. Je možný, že prostě nějakou sekci toho webu rok nikdo nešáhne. A pak najednou přijde požadavek, že chcete změnit. A něco velkého, něco menšího nebo středního. A vy musíte být schopni to ideálně jako udělat rychle, efektivně, nebo minimálně jako se prostě nestratit v tom, nebo se tím nestratit příliš mnoho času. To znamená, ta struktura tam musí být jasně daná. Dalším specifikem je, že tam přicházejí a odcházejí noví lidé. Nebo se to učí další, ať už externisti, nebo i interní. To znamená, zase ta struktura musí být dobře popsaná, musí všichni pochopit rychle. Takhle v tuhle chvíli vypadá, a to je věc, na kterou jsem narazil, a to je style guide. My tomu říkáme style guide. Je to to, co říkal Patrik, jakože to je ten UI pattern library, nevím, někdo tomu říká living style guide, někdo tomu říká, jsou asi tomu různý názvy. A když si velmi zjednodušeně řeknu, jak je to to, co má jakoby bootstrap. Jo, máte komponenty a máte jejich použití. Víte, jak použít komponentu button, protože je tam popsaná, vidíte, jak vypadá v různých stavech, vidíte, který kód je potřeba napsat do markupu, aby ta komponenta takhle vypadala. Máte to nějakým způsobem v kategoriích a tak dále. Aby takováhle style guide, nebo takovýhle jobs UI, tomu my říkáme, fungovalo, tak já si myslím, že jsou zásadní několik věcí. Za prvý, ta dokumentace musí být součástí kódu. To znamená, přímo u toho, v tom místě, kde já definuju to tlačítko, musí být jeho dokumentace. V místě, kde já definuju pager, musí být jeho dokumentace. Spousta lidí má tendenci dělat takové nějaké galerie, kde to budou manuálně upravovat. Možná budete, možná ne, zapomene se na něco, není to takový, jako občas si říká, já to pak dopíšu a tak dále a nikdy se to nestane. Znamená, když je to u toho kódu, je to mnohem lepší. Musí to být automaticky generované. Z toho kódu se musí vygenerovat nějaká takováhle stránka, kde ty komponenty jsou, musí to být automatizovaný. A ideálně jednoduše, nemůžete po nich chtít, aby si nainstalovali prostě Java verze 6 a zároveň měli prostě, já nevím, Ruby ve verzi 2, ale ne 3, protože s tím to nefunguje. Znamená, musí to být pro všechny jednoduše zkompilovatelný. A s tím souvisí to musí být i přístupný. Musí být nějaká stránka ve firmě, kde všichni lidi, kteří s tím chtějí pracovat, tak se tomu dostanou. A to mě přivádí k další věci. S takovýmhle projektem nepracují jenom jakoby vývojáři, jako my. Nepracují jenom s tím frontendáci. A na tohle to se chce podívat produkták. A hlavně UXák. Tady ta knihovna vzniká nejdřív po komunikaci s UXákem. Nejdřív si UXákem myslí nějakou komponentu. My se podíváme, jestli tam je nějaká podobná, kterou bychom mohli upravit. Pokud je, tak ji upravíme. Pokud není, tak vytvoříme novou. Přidáme ji do té knihovny a když je odsouhlasená, tak se pošle, jakoby, dejme tomu, dál, vydá se nová verze a je možné použít v kódu. Aby jsme to mohli takhle vyvíjet, tak je důležité, aby ta UI library byla taky opravdová. A tím myslím, aby když si ji otevřu na telefonu, aby ty komponenty vypadaly stejně, jako budou vypadat v té mojí aplikaci na telefonu. Musí být verzovaná, abych mohl se jednoduše říct, tady ta část aplikace používá tuhle verzi,
tady ta aplikace, kterou vyvíjí nějaký jiný tým třeba, nějaká malinká věc, používá tuhle verzi a tak dále. S tím souvisí, že to musí být samostatný projekt. Není to součástí projektu, je to samostatný repozitář, který se vyvíjí, je jakoby nezávislý na zbytku. A s tím verzováním já tady doporučuji samozřejmě Semversion, aby bylo jasný, kdo může na co přejít. Tady to samozřejmě jsem nevymyslel, takovýhle věci existují. Velmi pěkný příklad má MailChimp, ten tomu říká Pattern Library. A vidíte, že má třeba poměrně specifický element, nějaký výpis a jeho kód, to znamená, je tam vidět to použití. Je samozřejmě důležité ukázat všechny, musíte tam mít úplný, jakmile budete mít zdokumentovanou půlku, no, tak to je na nic, musíte tam mít ukázaný všechny do komponenty, které umíte. MailChimp to má moc hezky vizuálně udělané, já mám trošku výhrady k tomu kódu, ale jinak jako to má moc pěkné. Když se vrátím k tomu, co máme my, tak... To bych si neodvážil takhle říct, ale nebudu ani říkat opak, takže... my jsme to pojmenovali Viktor, protože ten celý nový design a ten přepis je jako vyčištění toho stávajícího. Je to dokonce i vizuálně takové čistší, takže se nám to k tomu hodilo. Tak já myslím, že jsem popsal tu práci s tím, že teda... se posouvá ta standardní role, jaký vnímám já, že dřív vznikl nějaký návrh na funkcionalitu, k tomu vznikl design a mezi tím už třeba programátor tu funkcionalitu programoval, dělal si databázy, dělal si nějaký prostě, aby tam prostě mohl pracovat a vytvořil i tu komponentu třeba v kódu, nějakou základní, aby to šlo prostě odeslat formulář. A když vznikl ten design, tak přišel designer nebo grafik, koder, správný slovo, a jakoby přebarvil to, aby to vypadalo podle toho grafického designu. Tady to je vlastně obráceně. Tady, když vznikne funkcionalita, tak pak vznikne komponenta. Na základě z ní je ten kód v té style guide a ten programátor už ví, jakoby, jak má vypadat ten markup. A když ten markup bude přesně takový, jak je v té dokumentaci, no tak ta komponenta bude vypadat dobře. Bude to konzistentní, protože ty komponenty jsou navrhovány tak, aby se k sobě hodili, aby vypadaly všude stejně, aby ten web prostě při přechodu z jedné části do druhé nebyl jiný, nebo doslova by byl úplně stejný. A tak to je ta práce s tou knihovnou. Další úrovní je samozřejmě organizace kódu konkrétního a tady to ještě ukázka teda jedné komponenty, tady to je pager, která tady má teda jak vypadá, abych si na to mohl zkontrolovat, barvy, všechno, hovery, musí všechno fungovat. Mám tady nějaký ten kód, který můžu skopírovat a nějaký popisky, varování, co mi funguje, nefunguje, že třeba v IEčku tam není něco průhledného, protože to neumí a tak dále, tak aby tam bylo jako zřejmě vidět pojmenovaný všechny komponenty a tak dále. Repozitář s tou knihovnou má takovouhle strukturu. Já začnu těma nejméně důležitýma věcma, což je samozřejmě Bower.json a Package.json. Bower, my samozřejmě používáme Bower, abychom si tu UI knihovnu té správné verze natáhli do toho projektu. Package.json má v sobě definované nějaké věci, aby se stáhly pro tu kompilaci třeba té dokumentace, aby se stáhly správné balíčky. A to všechno se pak stane samozřejmě v grant fileu, který to dá dohromady, umožňuje mi vyvíjet tu UI knihovnu, jakoby, že mi otevře v prohlížeči, abych mohl s ní pracovat, viděl ty změny, live reloadoval to a tak dále. To znamená, to, co je důležité, je to samostatná věc. Neupravuji někde kód té aplikaci, ale upravuji style guide nejdřív. A pak tam jsou zajímavější soubory. ReadMeMD popisuje, jak používat, jak implementovat tady tu knihovnu, což je rozdíl oproti první stránce té dokumentace, která říká, co se změnilo a co v té dané verzi je. Znamená tady to, jak to použít. A pak přicházejí ty nejzajímavější soubory, a to je Index.js a Styles. Ten Styles samozřejmě je jediná věc, kterou vy, pokud používáte tady tu knihovnu, musíte do svého kódu importovat, stejně tak Index.js. A tím se dostávám k další věci, k dalšímu rozdělení, možná trošku přísnému, a to je, že pro mě... Tady ty UI knihovny nejsou o CSS a o markupu, ale patří do nich všechno, co té komponentě je vlastní. To znamená, pokud já mám dropdown, tak JavaScript, který obsluhuje tady ten dropdown, je součástí té komponenty. Já to ukážu později. Stejně tak, pokud má
jakési specifické obrázky, které jsou nutné pro ten daný objekt, šipečka dolů u toho dropdownu, tak musí být součástí toho, té komponenty. Tím, že já si naimportu style CSS, tak mám jistotu, že to mám všechno ve správném pořadí. Obdobně index.js, my používáme Browserify pro to, aby se pro správu závislostí JavaScriptu, tak ten má nalinkované všechny JavaScripty. Ve složce dist, tím, že právě používáme takovýhle demo složitější postup, kdy já třeba využívám nových funkcionalit v lesu, takže chci nějakou nejvyšší verzi, používáme Browserify, tak tam dáváme skompilovanou verzi se všem, jakoby těch CSS pro snadnější použití nebo pro použití v krátkodobých projektech anebo pro nějaký jakoby rychlý prototypování. Ve složce lib mám třeba bower komponenty a je tam třeba šablona té dokumentace, která se pak použije. Ale nejzajímavější samozřejmě, to nejdůležitější, to jádro, je složka src. src jsou ty komponenty. A tady vidíte trošku něco jiného, než to, co tady ukázal Tomáš. A to je jakoby přísnější oddělení těch jednotlivých komponent. Ta komponenta v sobě obsahuje všechny prvky. Je to samostatná věc. Já bych dokonce šel tak daleko, že by to klidně mohl být samostatný repozitář a bower závislost. Důvod, proč to nedělám, je, protože bych samozřejmě pak musel udržovat různé verze, jestli spolu fungují. To znamená, jestli verze buttonu 4.1 funguje s dropdownem 2.1 a nebo potřebuje 2.3 a myslím, že to bylo složitější. Navíc by ty repozitáře byly malé, ale je to možná jednou cesta, kam bych až šel zajít. To má v tuhle chvíli pro jednoduchá, to jsou složky. Mám tady komponenty, moduly a partials. Moduly jsou pro mě věci, které jsou abstraktní, které jsou obecné, to je asi podobné, nebo věci, které neprodukují kód, pro mě ne, třeba například. Partials jsou věci, které se by se té stránce měly objevit nejvýše jednou. Typicky je to třeba hlavička, je to právě ta nekomponentová věc, nebo patička, prostě něco, co není modul, ale je to tam potřeba mít na části stránky. A pak jsou komponenty. Ve složce komponenty jsou jednotlivé komponenty, těch může být poměrně dost. A každá ta komponenta má svůj styl, svůj JavaScript, svoje obrázky, svoje fonty, cokoliv prostě potřebuje pro svůj běh. Důležité je, že to, ten JavaScript je skutečně jenom JavaScript obsluhující funkcionalitu. Není to nějaká vyšší logika, není tam business logika. Je to jenom nejjednodušší možný JavaScript, který ji dokáže ovládat. Struktura modulů a partials je poměrně, je úplně stejná jako komponent. Já teda pro jednoduchost všechny styly pojmenovávám style, protože jsou v tom svým adresáři, takže při těch importech to tam je, přepíšu jenom jedno slovo. A to samý s index.js. V core se to celý dává dohromady. A pak je tam style guide MD, což je ta hlavní stránka tý dokumentace, která vznikne. Tam jsou právě popsané věci, co tam v té dokumentaci je, jak se to jakoby, co se změnilo a tak dále. A teď se dostávám k tomu konkrétnímu souboru. Znamená, tohle by mohla být komponenta pager, to, co jsem ukazoval předtím, stránkování. Je to tady rozdělené na dvě části a samozřejmě to je jako jeden soubor. Na začátku je ta dokumentace. Existuje spousta systémů, jak generovat dokumentaci. My jsme si nakonec vybrali KSS, teď na WebExpu byl Darcy Clark, který má DSS, a pak jsou StyleDoco a spoustu dalších. Víceméně umí všechno to samý. Důležitý, že tam je název té komponenty, nějaký popisky, co to je, a je tam ukázka toho markupu, jak to používá. Všechno v tom samém souboru a pak nějaký meta věci, aby se to pěkně vygenerovalo. Je důležité, aby tady ta dokumentace tam byla. Byla tam vždycky, byla pořádně napsaná, byla kompletní. Zabere to hrozně moc času všechno popsat. Zabere. A já říkám, my máme štěstí, že teda u nás je takový velký důraz na kvalitu kódu a máme pro to prostor. To znamená, my jsme schopni tohoto psát. Ale uznávám, že to je jakoby působka zbytečná práce. Je to investice, doslova, která se vám vrátí jednou.
samotná komponenta pak s využitím té syntaxe, kterou tady Tomáš ukazoval, vypadá takto. A zase, řeší se v ní úplně všechno. Tím, že to je ten soubor, který se zajímá o tu komponentu, tak se nic s tou komponentou neřeší někde mimo, někde jinde. To znamená, to, jak se chová responsivně, se řeší tady v tom souboru. Není žádný speciální soubor, který mi definuje chování komponent na mobilu nebo na tabletu nebo něco takového. Všechno je to v té jedné komponentě. Všechny její stavy, všechny její podelementy, všechno, co s tím souvisí, je v tom jednom souboru. Modifikace, všechno tam je, všechno dokážu najít. To znamená, pokud já mám pak tady tu strukturu, najdu si tady ten pager a vím, že ho chci upravit, tak vím, že je velmi jednoduché ho najít, protože půjdu do složky src, půjdu do komponent a tady mám ten název té komponenty a je tam jeden soubor, kde to bude mít definovaný styl. Výborně. Jo, takhle se to pak teda vygeneruje to, co jsem ukázal, ve zkrácené podobě. A pak to teda jde až k těm backendovým vývojářům, kteří to implementují, případně se to ještě vrací, připomínkujeme si to a tak dále. No, to znamená, tady za tím vším je taková spousta fouzovka kelová práce. Taková práce, která mi nerozšířila ten produkt. Mohl jsem jí strávit, že jsem vytvářel ty komponenty, mohl jsem si to barvit, nebo cokoliv jiného. Ale já si, že ta investovaná práce se nám vrátí v tom, že teď budeme dělat další sekce. Ty sekce budou vypadat stejně, budou vypadat podobně. Budeme tam přidávat věci, máme to verzovaný, takže se nemusíme bát, že si to rozbijeme tím, že použijeme jako na nějaký jiný části, jinou verzi nebo novější. Máme to zdokumentované. Vidíme, co se v jednotlivých verzích změnilo. Budeme se snažit tam, že to udržovat na té nejvyšší verzi, ale víme, jak složitý bude přechod a tak dále. Tohle to celé je podle mého pro libovolný větší projekt. Naprosto ideální, protože, jak jsem řekl, se to vyplatí. A tady přichází ta jedna věc, kterou já jsem říkal už na WebExpu, a to je, vy nikdy nevíte, jestli váš projekt bude velký nebo ne. Když začínáte psát, tak to nikdy nevíte. To znamená, ideálně by bylo super, kdyby se tady tu věc dělali vždycky. Když začínáte, máte startup, všichni máme nápady na startup, já mám 3. A když budete jednou dělat, tak to udělejte pořádně. Prostě začnete dělat knihovny, začnete psát ten kód hezky. To je asi to poselství, který bych chtěl říct. Ať má každý projekt svoji UI knihovnu.